Nice, no, ty něco říkáš o Leningu. No, tady má 40 lidí, no. To mám, to mám. Můžeš říct to vzadu? Jo. Ber to vzadu. Mocin skin 20. Jsem 45. No, pičo, co ta sparplak, to co je za tejpka? Kurva, tam vyjel, proč to píšete znova, kámo? 105. Vyjel jsem bušvé, krásná práce. Nádherný hit. Krásná práce byla, má 50 white. Ty pičo, to vypadá jako god hráč, ale. Kecám, koko, to je slabej. Děláš ty kokota? Jak se dělám? Chyba modrá vatra, že jo? Je. To je ten, to je ta sirena z toho lobby, bez tak ta kunda. To je podle mě můj nejsledovanější. Tak nevím, no. Jako hrál jak Čech, ale nevím, jestli to byl Čech. Jdu na ně. Vyjelte, tady jsou dvě dva, vyjelte. Já vím. Right now, two duos are here. Jeden knock. Draž mi to, pičuse. Ježiš, já mu minu ten palec na tý noze zasraný. Pomoc! Proč jsou prostě oba dva v mém boxu? Hej, budu vendat ten klip s tou kejskou, jak ti padl ten knife, je prostě už třetí nejsledovanější u tebe. Já vím, a nějaký random děcko to prostě dal na TikTok a má na to třeba 30k zhlédnutí. A ani mě tam nedalo kredit. Tak to byl Inhuman Snipe, Violete. A zase si ho vyžereš ty, ale prostě no. Prostě já dávám Inhuman Snipe, ale Violet mi vyžírá kele, no. Všechny, všechny. Tak ne, šekuju, teda mám míňa. Pičo, co měl za loot? Tak kunda. Co? Borec bere čáru do Steamu. To mrdáme, na. A ještě tě střílí ze strany. Headshot smite. Tak tohle se zkoušíš, vole, na mě. Hej, Violeta, dáš mi teda upgrade, please? Chceš charge, chceš toho taku? No, já chci, abys mě upgradenul čáčku, že jo? Mně chybí 10 do upgradeu, já se nemůžu upgradenout. Ok, upgradenu, že jo. Tam jsou, tam fighty tapeci, jednu musím dát, čo, ne. Na. Pičo, kurva. Hm. Dík. Nic moc, ne, pánu, samozřejmě čete. Tak Galaxie mne ta tejpka, co stojí. A tam ze zóny jdou, ale. Snipe. Ok, tam už to dodělal, bude. Stapěl, vole. Ho, kolik je tady lidí, ty kokot. No. Do piče, kurva. Tam je jeden tejpek v zóně a střílí tebe. Knock. Pečkovi to tady moc nevyšlo. Já to celý porybu vyhlete asi. Ať je to přehlednější. Já to porybávám, jo? A jdou vidět, ano, mě střílí prostě dozad, ty pičo. Kámo, ty najebanej kokote! Dobrý, já prostě fightím. A samozřejmě, že mi to vezme první. Vyhol mi ty nula za strana. Můžeš mě to nechat podkopat do píči. Fajtíš ještě s někým, anebo už jsou všichni? Ne? Tak s ním hraj na čas. Ještě tak... On se byl sám. A jede zóna, to mrdám. Ne!
Musím! Ty koko, to je blej! Tam jsi mental! Ha, oh, čau, chyry. Čekám, jsi tady, ty vole. No tak letím, ne vole. Ah! Oba kreklí, oba kreklí! Ok, nice. Free bro, free bro. Je kreklej ten u tebe. Však to nebylo close, bro. Tady je busa. Však já se healu. Hádám, že nepotřebuješ pomoc. Ještě jeden big a jdu ti pomoct. To vydrž. Vydrž, ještě jeden big. 2 sekundy, 1 sekunda, jdu. Už jdu. To víš co, jako rád pomáhám slabším. Píčo, kam utíká, on jde letět. Píčo, mu zajebal kokotově. To no, hantím vola. To jak rychle vyletěl, kámo. Kam letěl? Já vidím ho. Nevím. Tady je, nevím. Ale hlavně vyletěl ty píčo objem setiny. Se jdu rozlídnout po jiné kořisti. Ty píčo, to si nevím, jestli si troufám 1v2 na takový gody. Musíte mě někde tady midu, vole, pojď ke mně. Ty potřebuješ pomoc. Já si dávám medkit, mám se třeba zhabet, ty kokota. No, ho zabiješ. Rozumě. Seš to na sto, je to fair fight. Se nechám jedno. Kurva, nebreč mi tady ty elko. Pořád jenom brečíš jak noob. Prostě to je slabý koko, co má 0 ping. Co je tohle za tapeky, kámo? Já jim obou nechám jedno, ty píčo. Mě ještě pušujou, kámo. To má tady půl, ne, hantím jedno, to chce. No, kdybys viděl, co mám za fajda, aby se posral asi. Kámo, oni měli, že ještě zabijou, mi chceš říct, jo? To si děláš píču, kámo. Ať hrál největší nule. Dead, kámo. Píčo, co bylo za fight? Na začátku dead, fightu... Kámo. Na začátku fightu jim nechám obom kámo jedno a pak s nima fightím ještě půl hodiny. Na komínu je, na druhém je tapek. Nahoře úplně? Jo, úplně nahoře. Čumím tam. Nevím, jestli tam má zónu, ale... Midu, vole, jo. Jestli máš snipu, tak já na něm mám perfektní výhled. Jenom tam vyšla zóna. Vyšla mu zóna. Ah, má snipu! Jo, dostal headshot. Ale jenom s karem. Už tam poslal bejsku. Vlej na něho. Už tam letím na něho. Tak, Kamila. Kam? Dám 12 hodinový stream asi. Píčo, kurva! Myslím, že se to bude moc prodloužit za sebe, ale to nejde. Aaaaah! Nice! Teď vyleze z toho midu, kámo! Já mám 300 matra, vyjel, já jsem to všechny vysnul na tam ty kokoty. On má snipu na tom háji, nebo ne? Já vím, David, že přesunil nugetku. Letí, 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 pizza. Je na hit. Pizza Hut Dominos. Teď v midu je last, se zajebali. Co? Já jdu pickaxe, no. Počkej, já pickaxe, no. Jak jsi jo? Počkej, já budu taky z druhé strany. Jo, to byl nahyt přesně pickaxe.